Dobrý den, v tomto videu se spolu podíváme na trh nemovitostí v České republice. Chci sdílet několik svých myšlenek, včetně podle mě jednoduchého a mocného způsobu, jak přemýšlet o vývoji cen nemovitostí, dejme tomu v následujícím půlroce, v následujícím roce. A na všechno toto se podíváme. Pokud se chceme podívat na trh nemovitostí, tak samozřejmě. Nás zajímají úrokové sazby v té dané ekonomice, které v České republice nedávno velmi prudce vzrostly. Zajímá nás samozřejmě nějaký vývoj poptávky nebo situace na straně poptávky a situace na straně nabídky, abychom mohli odhadnout ceny. Samozřejmě, pokud navštívíme web České národní banky, tak ti budou zmiňovat důvody za růstem cen nemovitostí v té nedávné minulosti jako nízké sazby, růst HDP, pokles nezaměstnanosti. Oni mluví o investičním aspektu v důsledku nízkých sazeb. Já spíše mluvím o, dejme tomu, až, až spekulaci, protože nízké sazby obecně vedou ke spekulaci, protože peníze jsou poté velmi levné. Samozřejmě je tu vliv pandemie, kdy lidé preferovali nemovitosti s vyšší obytnou plochou. Samozřejmě Nemůžeme se dívat pouze separátně na poptávku, musíme také zvážit nabídku. A zde ten vliv byl naopak spíše negativní, tedy nedostatek stavebního materiálu, nebo možná dlouhodobě velmi dlouhý proces k vystavení stavebního povolení a celého toho procesu stavby. Samozřejmě musíme také zvážit pokles disponibilních příjmů, vliv inflace na pokles disponibilních příjmů těch chudších nebo té střední vrstvy samozřejmě. Možnosti refinancování hypotéky, fixace hypotéky. V České republice jsem zjistil na internetu, ta průměrná fixace byla nedávno 7 až 8 let. Tedy toto také ovlivňuje, jak změny úrokových sazeb ovlivňují ceny nemovitostí nebo ty pohyby na nemovitostním trhu, protože čím delší jsou fixace, tak tím menší lidé prožívají nárůsty Nákladu, protože jednoduše mají dlouhodobou fixaci, nebo spíše středně dobou fixaci, ono těch 7-8 let není příliš dlouhá fixace. Tedy centrální banka může relativně rychle zvyšovat úrokové sazby, ale na ten trh s nemovitostmi to bude mít zpomalený vliv a na disponibilní příjmy, na vývoj disponibilních příjmů také zpomalený vliv, protože možná velká část lidí má tyto fixace. Toto všechno, spousta různých věcí, které bychom mohli sledovat a my se podíváme na to velmi zjednodušeně. Podíváme se na jedno měřítko a podíváme se, jak o tom přemýšlím a to měřítko, na které se chci dívat, pokud se chci. Pokud si přemýšlet o cenách nemovitostí v České republice v budoucnosti. Na tomto snímku máme dva grafy, které jsou z sreality.cz, z cen nemovitostí, přehledu nabídkových cen nemovitostí na tomto portálu. A je zde také vývoj počtu nabídek na tomto portálu. A můžeme vidět, že nabídková cena rodinného domu ve středočeském kraji, to je ten filtr, který jsem si vybral pro tuto ukázku, ale pokud navštívíme jiné kraje nebo budeme se dívat na byty, tak ten vývoj cen je velmi podobný. Tak od začátku roku 2020 tato nabídková cena vzrostla. 81 a rostla až do května 2022, a poté zatím klesla o 3 A můžeme toto krásně porovnat s vývojem počtu nabídek nemovitostí. Můžeme vidět, že to minimum nabízených nemovitostí bylo v červenci 2021 necelých 2000 nemovitostí. A od té doby se počet inzerátů prakticky zdvojnásobil. A toto, těch 4 000 nabízených nemovitostí, je úroveň roku 2018. Ta teorie, a pravděpodobně i praxe, je, že pokud mi roste počet nabídek nemovitostí, tak bude to tlačit na pokles té nabídkové ceny. A můžeme to tady podle mě celkem krásně vidět, kdy od roku 2014. Ten počet nabídek nemovitostí klesal a cena rostla. A můžeme vidět, že velmi razantně rostla. Ten vývoj nabídkové ceny za metr čtvereční od roku 2014, kdy to bylo 20 tisíc, zrostl až na 65 tisíc v roce 2022. Zatímco počet nabídek klesl z nějakých 9 tisíc na 2 tisíce. A nyní máme situaci, kdy ten počet nabídek celkem razantně rostl od té poloviny toho minulého roku. Tady máme tu ukazatel vývoj počtu nabídek, který předstihuje vývoj nabídkové ceny. Samozřejmě těch efektů může být víc v té dané situaci. Nicméně pokud bych chtěl jenom jeden ukazatel, který můžu zjistit na internetu, jednoduše na webu, tak se budu dívat na vývoj počtu nabídek nemovitostí. A dokud ten, to počet nabídek nemovitostí bude růst, tak to bude vytvářet tlak na pokles ceny. To neznamená, že každý měsíc nutně ta cena klesne, ale toto je celkem mocná síla, protože ten počet nabídek zachycuje jednak tu stranu nabídky a také tu stranu poptávky, protože když mi ty nabídky rostou, tak patrně dochází k nějakému přebytku na té straně nabídky, v porovnání s tím, co je ochotná absorbovat poptávka. Co se týče nemovitostí, tak existuje úsloví, že prodávající se dívají dozadu, zatímco kupující se dívají dopředu. Kupující se dívají samozřejmě na náklady financování té dané nemovitosti, zatímco prodávající se často rozhodují podle toho, za jakou cenu se v nedávné minulosti v té, v té dané oblasti. Podobné nemovitosti prodávali. A tady to můžeme podle mě celkem krásně vidět, to spoždění mezi vývojem počtu nabídek a vývojem nabídkové ceny. Tady pro ilustraci mám příklad: pokud si nyní chci vzít hypotéku 4 miliony korun, kterou budu splácet, dejme tomu, 20 let, tak aktuální úroková sazba, na kterou můžu dosáhnout, dejme tomu, 6,3 tak bych platil 29 000 Kč měsíčně. Pokud bych do stejné transakce, vkročil, dejme tomu v roce 2018 nebo 2019, tak dejme tomu, že moje sazba byla 2,5% a platil bych 21 000, tedy růst té platby na hypotéku vzrostla o 38%. A tady můžeme vidět, jaký to vytváří tlak na disponibilní příjmy a také na rozhodování o dalším bydlení, protože to je celkem znatelný nárůst. Samozřejmě je to také vylučuje určitou skupinu lidí, kteří předtím na hypotéku dosáhli a nyní na ní nedosáhnou. A zároveň ty vyšší sazby jsou sami o sobě rizikovější, protože při splácení té hypotéky najednou větší část platby jde na platbu úroku a pomaleji dochází ke splácení té jistiny. Tedy obecně ty vyšší, vyšší sazby odpuzují, odpuzují poptávku, možná zejména tu spekulativní, nebo investiční poptávku. Abychom to zhrnuli, pokud bych si měl vybrat jediný jednoduchý ukazatel, který mi bude možná indikovat budoucí ceny nemovitosti v České republice nebo kdekoliv jinde, tak si vyberu vývoj počtu aktivních inzerátů na internetu. Protože tento ukazatel je jednak jednoduše zjistitelný a také Zachycuje obě strany poptávku i nabídku. Pokud mi roste počet aktivních inzerátů, tak to bude mít tu tendenci působit na pokles té nabízené a také uskutečněné ceny. Co na toto říká Warren Buffett ohledně nakupování domu, bytu, nemovitosti? Tak jedna věc, kterou jsem slyšel z jejich výročních konferencí, je, že nakup dům nebo byt, když ho jednoduše potřebuješ tedy žádnou snahu načasovat ten trh. To je typický Buffett. Samozřejmě, když manželka říká, rodina se dusí, tak budu mít větší tendenci nakoupit nějakou nemovitost bez ohledu na to, kde ten trh aktuálně je. A ta perspektiva Vorena Buffetta je stejná jako s akciemi. Tedy měl bych nakoupit v případě, že tu nemovitost budu rád vlastnit, ať už ty ceny na trhu v tom následujícím roce, nebo dvou, nebo tří, budou jakékoliv. A toto mě osobodí od té možná mentální spekulace na vývoje cen. Já samozřejmě nevím, jaké budou ceny nemovitostí v České republice za rok, jaké budou za tři roky. Nicméně pokud bych si měl typnout, pokud bych si musel typnout, tak dokud ten počet aktivních inzerátů bude růst, tak patrně to bude působit na pokles cen nemovitostí. Dále se někdy objevuje otázka nakupovat nemovitosti, když jsou sazby vysoké nebo když jsou sazby nízké. Možná ideální je koupit nemovitosti, když jsou ceny nemovitostí nízké. Ani tak se nedívat na ty sazby, protože ty sazby se mohou změnit, ale zaměřit se na tu cenu té nemovitosti, protože to je nakonec ta jistina, kterou budu muset splácet. Mnoho úspěšných mezinárodních investorů do nemovitostí jde tou cestou, že nakupuje nemovitosti, kdy jsou sazby vysoké a zároveň ty ceny nemovitostí jsou nízké. Možná jsme aktuálně v České republice v situaci, kdy sazby jsou vysoké a ty ceny vypadají, že jsou vysoké. Tedy možná, možná chvilku počkat a poté, poté nakoupit buď v nejlepším případě za hotovost, a nebo jednoduše mít ty vyšší náklady financování a případně v budoucnosti využít toho, že se ty sazby sníží. Samozřejmě je to opět spekulace na vývoj sazeb. Nicméně nemusí fungovat to, že budu čekat na pokles sazeb, až sazby budou opět 2 protože to se nemusí v následujících deseti letech stát a také nemám garanci, jak vysoké ty ceny nemovitosti v té situace budou. A také nevím, jak se budou tvářit banky vůbec na poskytování hypoték, protože sazby mohou být nízké, ale banky mohou mít nějaké vyšší, vyšší překážky vůbec k poskytování úvěru. Tedy ta otázka je komplexnější. Toto je v zásadě všechno, co jsem chtěl sdílet. Já doufám, že vám toto přineslo hodnotu. Pokud chcete vědět víc o tom, co dělám, navštivte odkazy níže, je tam můj web, je tam odkaz na portál, tedy odkaz na mé osobní investování. Samozřejmě, pokud vás tento obsah zajímá, budu rád, pokud budete odebírat tento kanál a těším se na vás příště.